Působíš jako moderátor v projektu Promluvme si. Co je to za projekt? Tak projekt Promluvme si má představit politiky vlastně z osobnějšího hlediska, protože vlastně každý politik je i člověk. Není to pouze nějaký nástroj, na kterém se lidi můžou vylévat vlastně svou zlost. Tohle byl asi ten cíl a taky jakoby určitě být projekt, ve kterém, nebo být vlastně médiem, ve kterém se budou vlastně politici cítit dobře. Nebudou se tam cítit jako, kdyby měli na pranýři, prostě budou se tam cítit dobře, dají si kafe, dají si vodu a prostě si se mnou promluví. Kdo je vlastně autorem projektu? Tak nechci, aby to vyznělo nějak blbě, ale tím autorem jsem já. Napadlo mě to, probudil jsem se, byl to spontánní nápad a baví mě to. Měl jsi pro tenhle nápad nějaký impuls? Cítil jsi nějaký tlak ve společnosti nebo nějakou potřebu lidem něco sdělit? Byla to asi čistě moje vlastní potřeba. Chtěl jsem něco tvořit, chtěl jsem něco vytvořit, chtěl jsem být kreativní a chtěl jsem lidem ukázat opravdu ty lidi z osobnějšího pohledu, jaké mají koníčky, kde studovali. Tohle byl asi ten hlavní impuls. Jak vnímáš kvalitu českých médií? Kvalitu českých médií, to je velice zajímavá otázka. Myslím si, že česká média jsou hodně různorodá, ale takovým tím hlavním tahákem nebo hlavním tím rysem všech českých médií je to, že vlastně jsou extrémně neobjektivní. Vidíme několik médií, máme několik spoustu internetových, televizních, novinových médií, tištěných médií, ale vlastně myslím si, že každé to médium přihrává více té jedné straně, což by vlastně takhle absolutně v moderní demokratické společnosti nemělo fungovat. Ale abych nebyl furt kritický, vlastně i česká média, máme i některá kvalitní česká média, ale jde mi hlavně o tu objektivitu, o ten objektivní stav věci. V pořadu představuješ politiky z osobnějšího úhlu pohledu. Teď se nám pokud představit z osobního úhlu pohledu, ty. Je mi 20 let, žiju v Praze a mám to tu moc rád. Miluju Prahu, studuju tu a je to můj život. Zmínil jsi, že studuješ v Praze. A co studuješ? Studuju na Karlově univerzitě, konkrétně Fakultu sociálních věd, obor politologie a mezinárodní vztahy. Moc mě to baví. V projektu Promluvme si působíš jako moderátor. Měl jsi předtím nějaké moderátorské zkušenosti? Ne, je to absolutně moje první zkušenost. Mohl bys nám přiblížit, jaké je to vést rozhovor s politikem? Tak je to strašně zajímavá zkušenost, fakt strašně. Bavit se s tím člověkem, teď koukat na něho, jaké má problémy, vlastně když on vám přibližuje ty problémy, koukat na něho, jak se vlastně mění jeho tón mluvy, je to opravdu strašně zajímavá zkušenost a fakt mě to baví. Kdo vlastně za projektem Promluvme si stojí? Tak v čistém jádru je nás pět. Jsou tu tři scénáristé, moderátor a vlastně kameraman, ale to nejsou všichni lidé, kteří za tím projektem stojí. Je tady spousta lidí, kteří dělají věci okolo a tím bych taky chtěl moc poděkovat. A to je asi všechno. Pro koho tenhle pořad vlastně tvoříte? Nejdřív jsme to zamýšleli vlastně pro mladé lidi, že ty rozhovory budou vlastně brané z pohledu mladých lidí, ale teď, když to sleduju dál a dál, tak je to vlastně pro všechny lidi, kteří se o politiku nějakým způsobem zajímají a chtějí ty politiky poznat i z osobnější stránky, kde studovali, kdo byl jejich učitelem, když to řeknu takhle blbě. A takže asi pro všechny lidi, kteří se o politiku byť jen dílčím způsobem zajímají. Co bys vzkázal mladým lidem, kteří se o politiku nezajímají? Začněte se o ní zajímat, protože vlastně politika je to, co ovlivňuje nás všechny. A je hrozně důležité to, aby šli mladí lidé volit, protože každý by měl mít na politiku svůj vlastní názor. Koho volíš? Nechci to říkat. Čím dál častěji slýchám, že média jsou neobjektivní. Myslíš si, že je možná naprostá nezaujatost médií? Asi ne. Asi jsem tohle trošku naivní. Myslím si, že čistá nezaujatost vlastně asi nejde. Ten člověk se dřív nebo později vlastně k nějakému názoru přikloní a je to tam později v tom rozhovoru nebo v tom článku vidět, ale měl by se o to snažit. Kam plánujete s projektem Promluvme si směřovat do budoucna?
tak teď jsou pro nás strašně klíčové krajské volby, kde vlastně chceme lidem z krajů představit jednotlivé kandidáty na hejtmany a jednotlivé programy jednotlivých krajských odštěpení politických stran. A to je vlastně pro nás ta vidina. Pak taky super debata před volbami do poslanecké sněmovny v roce 2021.